Jo, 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 vy si říkáte, jo, boháč, pojebeme ho. Šel bych si vytunit tohle auto. Šel bych si ho vytunit a pak bych to, šel bych ho úplně vytunit nějak. Kde je tady ta autodílna? Funguje tady Benis? Myslíš, že půjde vytunit? Nevím, nevím, zeptáme se. Jo, dobré. Další kovo. Dobrý, já jsem šel na očkování. Zase natrénovat trošku hlas. A křičí přes celou ordinaci. Spable ho uklidňuje. Hurweis, nekřič, vždyť ani nevíš, proti čemu tě očkují. Vím, proti mé vůli. Tohle znám, Marku, tohle znám. Tohle je hodně starý joke. Dobrý, teď nebudu čekat jak vůle. Já bych dělal Ubera, čet. Vejt, kde jsi sebral tohle skvělý auto? Kámo, viděl jsem na něj, všechno se dozvíš na YouTube, bráško. Na YouTube pomalu, ale jistě přidávám všechny ty díly, takže... Chápeš? Rozvážet děti do školy. Nejsem Davel, vole. Pozor, jedu! Proč zahýbám, vole? Ježišmarja, no tak ty vole. Zapomněl cestu, že jo? No jo, klasička. No jo, tak pojďme. Ježiš, díra, vole. No do doprava můžu i bez zelený, tak v pohodě. Jakou výhodu má těhotná žena v 9. měsíci? Šlápne-li na hrábě. Nepraští se do čela. Tak ty jsi nebyl. Tak ty jsi fakt nebyl. Tak jo, mě zle. Dobrej. Zdravičko. Dobrej. Zdravím. Můžete se mi ne... No já bych to chtěl to trošku, víte co? Přilakovat. Ne. Lak je dobrý, ale to je jaký kola, že jo, lepší. Jasný, mrknu na to. Já pak ale budu muset skočit do bankomatu. Stačí naučit. A budete mít na to, paně? Cože? Na to budete mít peníze, paně. Já určitě, šefe. Jo, tak dobré. Jo, jo, jo. Ale tahle káda si to zaslouží. Jo, jo, velmi pěkná, musím povedat. Že jo, taky není levná, pánové. Kolik to keda, čo stojí? Tohle? No. 8000, šefe. Musíte ten tablet na stole a... Jo. Tak vy musíte mať ale peňazí. Já mám hodně, šefe. Jo, dobré. Šefe. A mám pro vás špatnou zprávu. No. Takové na tohle si žádný koledat nedaj. Vážně? Jak to? No. Jako vy na to žádný nemáte. Bohužel. Jo, a nárazník? To si myslím, že taky ne. Ale mrkněte na to, co tam jde prsknout, chápete? Ale chci to určitě, helejte. Ale závěsy vám tady můžu hodit. Závěsy? Tam nikdo nekouká, jasný. Jo, ty bych tam dal určitě, šéfe, tej ty no, ty bílý nejlíp, no. Je to za 500, jo. Ty kráso, 5 kilčů, dobře, píšu si. Nějaký folie, zatmavit okna, to nejde, bohužel. No teda to je hrozný tady. Musíte přivobjednat nějaký díly příště. No tak málo kdo jede tady s takovým autem, že jo. Šéfe, to je nejlepší auto v městě. Já se nedivím, že to nikdo nemá, na to nemají peníze. Je tam ještě něco, šéfe. Bože, nic. Dobře. A motor? Nevím. Turbo je za 3000. Jo, to je pohodě. To tam chci určitě turbo, že jo. Brzdy tam nejdou dát. Jo. Nejdou. Musím povedať pekné auto, ty si koupili. Nejlepší, šéfe. Potkají se dva sousedi. Ani turbo. Ale copak, pane Novák, a motor? Dneska má vaše tchýně pohřeb a vyjdete do práce. Prdele. No to víte, nejdřív povinnosti, potom zábava. O hajzlu. Tak to já půjdu koupit asi ještě jedno auto, šéfe. Na závody, víte, já totiž chci závodit. No, ty určitě budou nějaký závody, ne? No určitě, ale ptám se s čím? S čím? No s autem. Jo, fakt? No, s jakým autem? A jo. No, s nějakým, co má 4 kola a vola. Jo, tak to je. Takže jenom ty závěsy, jo, chcete? Jo, ty závěsy, no. A co to auto na čo bude sloužit, pane? Tohle! V tom bydlím. No, a jo. No. Pekné, musím pochválit. Že jo. Já bych chtěl taky. Šéfe, víte co, hele, to má všechno. Kuchy. Já dám fakturu. Jo. Je to 375. Tolik? 375. Jo, počkejte, já vám teď hodím zpátky ten tablet. Stejně tam máte prd, šéfe, musíte to doobjednat. Jo, nebojte se, nebudu se už budem mať dělit. Počkejte, já teď to umím přes telefon, helejte se. No, mělo by to být, šéfe. Jsi jste, jo? Jo, počkejte, asi jo, asi jsem to zaplatil. Já neumím tak tomu, asi. Já tomu nerozumím tomu internetovému, tomu bankovnictví. Napsalo tam mi to, že je to zaplacený, ne, čet? Do banky, tak vám napsalo mi to, že je to zaplacený. Tam musíte zaplatit, pane. Jo, mělo by to být, šéfe. Jo, okay. Jo. Tak jo, naskočím do skladu a namontuju vám to. Jo, díky. Pane, jak pracujete, že máte na také auto? Jak pracuju? Jo. Já pracuju jako povoláním, jsem to milionář. Milionář, vej? Jo.
ještě zrobili také miliony. Šefe, to vám nemůžu říct, pro bych vás musel zabít. Jo, aha, tak já se nebudem radši pýtať. No, to se neptejte, no, ale máte pěknou čepici. To znamená losos. Jo, přesně, losos. Že jo, já jsem si to myslel. A proč máte to, lososa? Mám rád lososy, větě, no. Kápu, a proč není teda to růžová, taková lososová, víte? Já nevím, to mě nenapadlo nikdy. No, tak to je chyba. Hlejte se, podle mě máte špatnou barvu tady toho. Tak já si kupu novou. Jo. Když to sem na budouce staví, už bude mít růžovou. Růžovou, dobře. Jo. Ale já teď budu brzo, šéfe. Jo? No, já totiž jedu koupit to nový auto, že jo? Dobré, dobré, tak vás čekáme. Jo. Nejčet, chápete, bez jaka budu mít dvě auta. Tak, šéfe, máte to hotový. Jo. Já se teď za chvilku stavím s jiným autem, šéfe, to je na hovno. Dobře. Jasně. Jo, jo, mějte se na skle. Jo, to je ještě odřu, ty vole, ježiš. A je to ten čeburek nebo ne? Nechce tě pomoct? Dobrý. Ježiš Maria, dobrý. Jedem se podívat, jestli ho prodávají, a když tak si na něj vyberem a koupíme ho. Magure! Ježiš Maria! Ježiš Maria! No. Ty bláho. Policajti. Kámo, to mi pak nezbydou žádný prachy. Ale to je jedno, budeme dělat to, že jo. Budeme dělat taxikáře. Začneme dělat ne taxikáře, ale Ubra. Hej, čet, začneme dělat Ubra, ale dáme si ten papírový tuning, si necháme přidělat na to auto, to bude dobrý. A s tím budeme jezdit, chápete, a budeme jezdit na tuning srazy a tak. Protočíš v kasínu zase, no. Tak jsem bezdělák, musím to hned utratit, že jo, bezdělák si to vždycky hned utrácej. Ale já třeba potom dám to auto Davíkovi nebo tak, že jo, to je jedno. Budeme pojebávat lidi v Ubru, přesně tak, vole. Ty to dělá nějak moc, to je prostě střihovka, kámo, s tím jako já nic neudělám. Já prostě za prvý potřebuju nový komp a za druhý střihovku, takže ta střihovka už je odjebana a ten komp taky. Dobrej, já bych chtěl káru novou. Pak je to ono. Jo, zaplatím, no jasně, díky. I'm on the clock. What you want? Díky, brácho. Ty vole, klíčky, hele, haha. To je moje kára, kde jen kdo jí zná. Někde tady stojí, tak na mě vzpomíná. No jo, hele, to je vončo, špatná barva, to nevadí. Tak jedem čet znova, teď s tím budem lítat, jak debil. Uhni, jsem rychlík, vole. A budeme dělat taxikáře, chápeš? Prosím, ať na něj jde dát trest. Já doufám, že to půjde, no, to by bylo hustý. Dobrej. Dobrej. Můžete se mi na to mrknout, čefe. Jo, asi zkušte za kolegou, já teď jsem tady bral teďka taky něco. Hop! Přivydělal. Šéfe, mám skočit za kolegou, prej. No jasný, kolegové jsou tady neschopní, tak já se na to mrknu. Jo. Co potřebujete s tím? No, dát na to pořádnej tuning. Pořádnej tuning? No, pořádnej tuning. Počkejte, já si vám zase ten tablet, ne, tady. Jasný. Jo. Už to znáte. Jo, už jsem tady byl, že jo. Zdravím, tak jsi tu zas? To víte, šéfe, to jsou ty milionáři. Jo. To víte, 8 aut. Tak, šéfe, chci tam nějaký, hele, nějaký křídlo to chce, jo. Jaký folie na to? Ne, to bude drahý, to nechci. Křídlo, ale nic takového bohužel není tady na to. Jak není? Tam fakt žádný jako není. Nějaký polep tady, dívejte. Ne, počkejte, tam to, dejte to zpátky ještě. No, tohle. 600. Cože? To byl, půj, kolikže? 6600. Takže vy mi to odřete tuškou. A chcete to za to, folie, že 6000. Jo. Ty krávo, no folie, tak to je bomba, ty vole. 6, to pardon. Já rovali, že jste milionár, ne? Akorát by to nemalo být problém. Ale jo. Tady ten polep, dívejte na to. Jo. Co takhle Marlboro polep? Nechte mě přemýšlet. 6000. Nejde, fakt tam nejde žádný to křídlo. Bohužel. A něco jinýho. Ne. Kamu na to nic nejde. Ale tady nějaká lišta, dívejte. No. No nic, já sami jsem cest. A to je všechno. Další kovojebu. Potom je tady kapota. Ty krása, ale ta je teda krutou sto přísná. I na to nejde ten karton, kdo mil halčet. No tak to nic, šéfe, to nechci. Kamu, oni to nemají tady v tom RPčku, tyhle ten papír. No, tady křídla, dívejte. No, ukažte. No, jsou všechny, jo? Jo. Kráso.
Kámo, oni to fakt nemají. Za mě bych tam dal tady tohle. Kole. No. Jo. To je za 2-4. Ty kráso, šéfe. No tak ho tam prskněte, no, aby se neřeklo. OK. No a k tomu dejte ten polep. Ten polep, ho tam chcete opravdu. A kolik stojí ta barva, kdybych to chtěl přebarvit? Počkejte, takže tenhle spoiler tam chcete teda? Jo, určitě. OK, takže teď barvu, jo? No, barvu. To je za dvoječku. Za dvojku barva, jo. Plus vlastně ještě dvojka je ta primární a ještě sekundární, to je taky dvojka. Jo. Takže jsme na čtverce. A jestli ještě za nějakou perleť, tak... No, tak to se na to teď vyprdněte a dejte mi tam jenom ten polep, šéfe. 6600, jo, to stojí. No, skvělý to je, no, já vím, máte pravdu. Jste si jistý, že to chcete? No, jako upřímně, abych vám řekl pravdu, nejsem si jistý, ale co se dá dělat. Ale páně, víte, že to budete muset zaplatit. Jo. No, dobré. Tam je na p***. Já to musím jenom najít tady. Jo, ten polep, no. Tenhle. Jo, tenhle. Kolega, můžu jít zónou? Jste si jistý, jo? Jo. Ještě se vás ještě jednou zeptám, radši jste jo, si jistý? Jo, jsem si jistý, šéfe, jsem. OK. 10 000. Jo, tak to nemám, šéfe. A jak nemáte? No, nemám. A co teď? No, teď, to je p***. Já fakt nemám 10 000, chápeš? A kolik máte? 9 800, myslím, nejsem si jistý, šéfe, musel bych se podívat do banky. Kolik máte? No, říkám něco přes 9 000. To je co něco? To může být 9999. No, říkám, musel bych se podívat do banky, šéfe. Tak na mobilu se podívejte, nemáte mobil? No, na mobilu mi to ukazuje ještě 19 000. No, vidíte. Dobrý, myslím si, že mám 9375, šéfe. Jste bohatý? No. Počkejte, takže na účtě máte 9900, kolik? Ne, 9375. To je všechno, co máte, jo? Jo. No, to nám chybí 700. No já, šéfe, vydělám všechno. No ale to musíte zaplatit hned fakturou, jinak jo. Jako... Jo, no. Já bych hrozně rád, šéfe. No, tak já jdu šlapat. Takže nechcete tam teda nic. Co? No? Tak to křídlo schoďte. To nechci. To křídlo nechcete? Jo, to nechci, fuj. Je to. 7,5 to bude, jo? 7,5? Jo. A proč? Já tam nechtěl ty okna, šéfe. No ale to ty nejde. Ty tam nejsou. Ne. A jak to, že teď je to dražší než předtím? Jak dražší? Jsi říkal 6600? Ne. Jo. Fakt? Jo. Tak jsem se spletl, samlouvám. Takže vy to zdražujete furt. Ne. Jo, vy si říkáte jo, boháč, pojebeme ho. Šéfe. Ne. Šéfe, říkal jste 6600 a teď mě chcete ojebat. To jsem si... Jsem se přepočítal. Ne, fakt, vy jste teď jste mi normálně stáhnul kaloty a normálně jste mě chtěl ojebat. Ne. Já jsem ale stáhnul půlky, šéfe. No, stáhnul jsem si půlky, chtěl jste mě ojebat. Nechtěl. Jo, chtěl. Vás vybával. Chtěl jste mě ojebat, takže. Kolik to teda je, šéfe? 7,5. 7,5, takže vy mě furt chcete ojebat. Ale nikdo vás tu nechce ojebat. Šéfe, prostě, já jsem viděl, jak by ten chlap chtěl stáhnout kaloty, chtěl mě ojebat. Ten pán mě chce ojebat, šéfe. Koukněte se do katalogu, kolik to stojí. Já mu nevěřím už. Já počítal, povedal mu najprv cenu 6600, ale nakonec stojí to se. No jo, ale to je nákupka, pane. To je nákupka, no to není, šéfe, musíte se na to, podívejte se do toho tabletu, já tomu nevěřím. Ježišmarja, no tak nejsme červený kříž. Jak červený kříž? Přijdu vám, že jsem červený. Podali jste, že máte 9 000, ne? Šéfe, nákupka. Šéfe, jsem snad podobný jako Ježíš, abyste mě tady křižovala kříž ještě. No tak maličko, že? Tak jako... Tak co, pane, chcete to nebo ne? Tak ale teď jste to zdražil. Nezdražil. Tak já nevím, vy jste slyšel, že jsem milionář. Pane. Teď cena za práci. Jo. Takže ano nebo ne? Počkejte, já si kouknu do toho tabletu znova, počkejte. Jo. Jo, jasně, jo, no tak co mám dělat s váma, že jo? To vypadá dobře, ten rád. Dobrý, tak já to koupím teda. Jo. Tak, mám fakturu. Jo, zase vole, tvoje bávají všichni, to je hrozný. Ale nikdo vás, kdo by vás vojebával, prosím vás. Tady určitě ne. Jo. Podle mě tam jebnuli ty skla totiž. Jsi to zaplatil? Počkejte, musím přes ten telefon to blbne, ne? Jo, už by to mělo být zaplacený. Na Kupku mají tak 1000, já si taky myslím.
Ty mají nákupku vodost levnější, vole. To si kurže to tam dává, ne? Ty? Nebo RP jenom to. Vytahuje folie z auta, podává auto folie a následně nahřívá folie. Ne, dobrý, to je moje chyba. Zahlazuje bublinky, aby zajímalo, jestli za RP ty skla, protože tam dal, i když jsem řekl, že nechci. Nevím, foráč. Já, kámo, legit, já budu RP, že jsou v základu, protože já nevím o tom, že nejsou, víš co. Mně mechanik neřekl, že tam dal folie na to, takže chápeš to, já to budu RP, že jsou v základu. Protože nevím, že je tam dal, chápeš? Jako já to takhle nepoznám, jestli je tam dal nebo ne. Jako nic nezaerpil. Pokud nic nezaerpí, tak nemáme co toho, chápeš? Tak, jak nový šefe? Krásný šefe, krásný. To si na tom dal záležet, že jo? Jo. Jako na každým autě. No, super. Tak se mě to hezky. Jo, taky. Nenechal tam turbo, ty vole. Ani ti neodpověděl, no. Já si ty vytáhnu auto, chat. Garáž 6967, a jak ji najdu, vole? Jak ji najdu, chat? Garáž 6967. Tam opět ty čísla. Aha! To si dítě přes půlku mapy někde v prdeli, vole! Klikni na to v té aplikaci, ne klikám si na péro, ne? Nebuďte debilové. Tak, teď si vytáhnu jedno své auto. Tak a kouknem se, kde je to druhý, vole. Ne... Nerozbil jsem si okýnkou svého auta, že ne? Nic to neoznačí, ani když sedím v autě. Ty hlavně, že jsem tady měl chytrolíny, že? No a teď kde to mám najít? 6970 nebo co to je, vole? Já nevím, jestli je furt tady ještě. Tak čereme na to. Musíme si založit účet na tom Twitteru, chápeš? Zavináč super.com. Uber lomeno přidej. Tak to mi ho vyndej. Čekejte, chat. Tak a jdem jezdit po městě, chat, a hledat někoho. Maro, já se si, kámo, zatej ten polep s***nej, aby to bylo takhle rezavý. Zaplatil 7500, jo. 7500 za ten polep, jenom kdybys to nevěděl, jo. Zdravím, hledám prácu, tak to si naser, vole. Dobrej. Zdravíčko. Máte práci, pane? Nemá. Vole. A nemáte šefe drobáček? Ne, nemám. Ne? A vy nemáte drobáček? Chceš drobák? No, na kafičko. Ty chceš drobáček na kafičko a máš telefon, jo? No. No to jo. To mi koupil šéf, víte? Šéf, že máš práci? Takže máš práci. A já si peníze na kafičko. Jo, díky šéfe. Nesmrt mi tady pod nosem. Měj se, čau. Ty vole, hraje si na chudáka, to má nový telefon, ty vole. Já nevím, ale smrdí, vole, až za rok. Ještě k tomu má auto, vy debilové. Ještě k tomu má auto, vole. Já jsem hrozný vojebávač. Hahahaha.